Já jsem se přidal do týmu v momentě, kdy to bylo Gauss. Gauss vznikl v podstatě jako spin-off z firmy Cognito a Gauss ve své podstatě vyrostl na výstavbě datových infrastruktur a v podstatě jednoduché datové analytice. AI bylo v plenkách, v té době byl rok 2015, 2016. Dlouho jsme chtěli v Gaussu produkt a nechtěli jsme stavět nějaký produkt, který by nebyl opřený jako skutečný problém, který klienti mají. O Gaussech jsem slyšela poprvé v roce 2018, kdy na JICU proběhla akce, která byla zaměřená na získání financí pro začínající firmy. Chodili jsme na různé akce a obzvlášť jsme si oblíbili akce JICU, kde byla nějaká tendence právě spojovat dvě nespojité odvětví a tam se povedlo rozvést diskuzi o strojovém učení s herním průmyslem. 120 vteřin je networkovací formát, který děláme už 10 let a je to v podstatě speed dating pro firmy. Já tyto akce mám rád především, protože vlastně nejedná se jenom o propojení, ale ty lidi přichází s tím, že se chtějí v podstatě jako něco naučit. Kreativní průmysl byla oblast, vlastně, ve kterým jsme neměli téměř žádné zkušenosti a dostali jsme se do diskuze s herními vývojáři a z té diskuze postupně ohledně AI a jak by se AI mohla využít vlastně v jejich oboru vznikl Proof of Concept projekt. Po 2 letech jsme výzkumu a vývoje dosahovali jako poměrně jako hezkých výsledků. Kapnetix pomáhá herním animátorům automatizovat některé činnosti jejich práce. Ve své podstatě se snaží například v oblasti motion capture vyčistit data, který jim běžně trvá 5 dní a naše umělá inteligence to vlastně zvládne za nějakých 10 minut. Chceme to rozšiřovat dál a vidíme příležitost na tom trhu, aby jiný studia podobnou technologii mohli využívat, tak jsme se rozhodli, že založíme novou společnost Kapnetix. Podařilo se mi dostat například na lidi z Disney, podařilo se mi mluvit s lidmi z Industrial Light and Magic, který natáčí Hvězdné války. Cílem bylo získat nějakou validaci toho, že to, co řešíme, není izolovaný jenom pro toho jednoho klienta. Takže pro Gauss nebo Kapnetix je zásadní americký trh. Tam máme velmi dobré kontakty například s americkou ambasádou, která dělá spoustu zajímavých akcí právě pro zajímavé technologické firmy, které míří tímto směrem, takže logicky šlo propojení ambasády s Kapnetixem. Kapnetix jede na akci, kterou americká ambasáda pořádá, zároveň jsme je napojili na americký Techranč, který má velmi dobré kontakty do herního průmyslu. No, tým kolem Kapnetixu to je taková podobná krevní skupina, jako jsem já, takže s nimi je fakt radost spolupracovat a vždycky se to někam posouvá a to je vždycky radost vidět. Vize toho produktu je, že změní vlastně způsob, jakým se motion capture ve hrách a ve velkých filmových produkcích dělá. Když pomůžeme natočit další Hvězdné války, nebo já jsem hráč FIFA, tak FIFA roku 25 bude vytvořena pomocí Kapnetixu, tak to si myslím, že by byl skvělý cíl.